Dobrý den a vítejte na Lékařské fakultě v Plzni Univerzity Karlovy. Kampus této fakulty je poměrně rozsáhlý, nicméně se stále rozrůstá. A my se pojďme podívat tam, kde už to vyrostlo. My jsme v učebně biofyziky, kam se dostanou studenti prvního ročníku, kde si můžou osahat podobný nebo stejný přístroj, který pak zažijou i v samotné praxi, jako třeba ultrazvuk a endoskop. Mimochodem, jestli vás zajímá, co dělá v dnešní době Pavel Zedníček, tak je stále v kufru. Akorát aktuálně používá intraorální rentgen. Tady v učebně biologie se studenti učí nejen biologii, ale i genetice a můžou pomocí mikroskopu studovat různý živočišný tkáně, lidskou krev, různý svaloviny, ledvinu, játra. Doufám, že ne ty moje. Největší posluchárna tady na fakultě pojme až 200 studentů a studentek. Konají se tady i různé semináře a kongresy a můžete hádat, jak se jmenuje. Modrá. Což mimochodem sebou nese i další jiné funkce této posluchárny. Dá se použít jako obrovský klíčovací plátno. Třeba si tady můžete dát počasí. A hned vedle modré posluchárny je tenhle ten pestrobarevný bufet. Mají pestrobarevnou i podlahu. Součástí fakulty je i biomedicínské centrum, které je zaměřené hlavně na výzkumy. Tak se tam pojďme podívat. Sezame, otevři se. Kdy se sem studenti dostanou? Nebo co tady můžou studenti zajímavého dělat v laboratoři? Studenti můžou pracovat v nejrůznějších skupinách, které zde v biomedicínském centru působí. Máme tady několik výzkumných témat, nebo vlastně i skupin, které tyto témata dělají. Jedno z toho je například testování a vývoj nových biomateriálů pro náhrady kostí a náhrady cév. Další téma je například studium mechanismů, které jsou odpovědné za poruchy reprodukci nebo rozmnožování. Další téma je například studium takzvaného nealkoholového poškození jater, což je poměrně takové významné klinické téma a spadá to spíš do oblasti toho základního výzkumu. Další téma, které je zde, tak je třeba výzkum paměti, nebo zde můžou třeba studovat patologické mechanismy, které hrajou důležitou roli v, vlastně v rozvoji Alzheimerově nebo vzniku a rozvoji přetrvávání Alzheimerovy choroby. Součástí biomedicínského centra je i tenhle ten experimentální operační sál, na který jsme se museli takhle krásně převlíknout. Výzkumní týmy, které tady pracují, neoperují na lidech, ale na experimentálních zvířatech, kde si zkoušejí třeba transplantace a jiné podobné věci. Studenti se tady k tomuhle stolu, k téhle práci, můžou dostat například na letní škole experimentální chirurgie. Jak se vám líbí moje čepička? Mimochodem, chodba biomedicínského centra je tady vyzdobená těmhle obrazama, ale ve skutečnosti to nejsou obrazy, ale fotografie pořízený mikroskopem, který dělal sám jeden z pedagogů tady na fakultě. Ze střechy fakulty máme krásný výhled na sousedící koleje, zároveň vidíme staré budovy, které fakulta stále využívá, nicméně až vyroste tato nová budova, tak se z nich přestěhuje právě sem. A krásný výhled je i na druhé straně. Odsud vidíme až do centra Plzně, na nejvyšší kostelní věž v České republice, o kousek vedle plzeňský pivovar, důležitý nejen pro toto město, ale myslím, že pro celý svět. A tady přímo vedle, důležitá pro studenty, fakultní nemocnice, protože právě tam se vydají za praktickou výukou. To byla Lékařská fakulta v Plzni, Univerzity Karlovy. Jak mi bylo řečeno, tak už se tady na uchazečky a uchazeče těší, tak já doufám, že si pro své studium vyberete právě tuhle fakultu. Můžete si prohlídnout i ostatní fakulty Univerzity Karlovy na webu nakarlovku.cz. Thank you.